Já to tam netrefím, ten prst. Ježíš, Adame. Co, jak si mi to čo najde? Víš, že Adame už si dal světový rekord. Oh, jo, Adame světový rekord. Co dalo mega lidí? Nedalo. Yes. 0-2. Ukáž. Já ukážu. Kámo, dobré, můžeš to vypnout, ne? Hej. Dá se to rekord. No, vypnout.